A jdeme. A tady už to mydlíme dolů. No, za chvíli budeme na tom místě, kde je ten bobkáč. Tak ořezávají jenom ty letošní ty pruty, jo. Musím dávat pozor, jak šlapu. Jo, není věda, tak je to fajn. V začátku si vylezla a už šla cez 100 metrů a byla si úplně mokrá. No.
No ještě kus dál. Co? No a již tady to bude začínat. Tady se jdeme ještě tak nějak dolů. Tam to. No. Ten je teda ale zrovna pěkný. No. Tak chceš si vzít nůž? No, nebo jestli to nakudluješ, já tě nastavím. Tak to udělej. Já tě budu natáčet. Nebo jestli chceš tamhle k tomu. Tak můžeme jít to níž. Tam budou ještě. Ty první tady si vyndej nůž. A ještě možná tam dál. Tam to bude, tam ještě kus dál, pojď. Tam to je u cesty rovnou. Tam už to začíná. No, jsme to měli přece na dosah ruky všechno. No, tady můžeš. Ale tam nezupneš, ale. No. Ukaž, já to budu brát takhle od tebe. Dobrý, jo. On bude ještě i tam dole. Můžem. Ale tady to normálně můžu. No. Ten bobsáč z bobku. No. Ten voní. Doslova voní. Ten je tak šťavnatý, že úplně cítím, jak má mokrou ruku. To je úplně vůj. No. Tam ještě dole bude. Jo. Takže. Já jenom, že ten vlastně nečerá docela pohodě. No. Zadek na mě ukazuje. No, vidíš. Chceš to tam šoupnout do baťohu? No, ještě vedal. No, tady dál jsme taky ještě to řezali. Tady to vypadá. Tady musel být švunk s tou vodou. No, to je taky pěkný. To voní. Veď, a úplně mám mokrou ruku. Jak jsou ty
ty větvičky šťavnatý. Jedou fanfáru. To jsou přehoučky, jak to jde úplně dobře. To stačí, ne? Chceš vědět sám, kolik toho mazání bude. Ještě tady 2 tady. No. Tak to ber. Já s Huberto ženu. To jsem jako potom. Žena zahradnice, sklízení, plodů práce. Druhý. Jehova sázal, zaléval a my sklízíme. Já ne, mamča. Že je to potom dešti, tak to... No. Tak takhle to stačí. Stačí to už, jo. Ukaž, nebo tady zapomenem. Stále myslím. To by bylo špatný. To bychom sem příští rok znova. No už bychom ho nenašli, protože by se určitě někdo vzal. Najdeme zavřít. Fasuňk. Na celý rok. Bonus z Chorvatska. Dej si to na rameno. Zavři mi nůž. Strč mi ho sem. Pořádně to musí zmáčknout. Jo, to je ono. Dej ho tam. Dobrý. A můžeme pokračovat. V nohách mám už 1000 mil, stopy déšť už vítr smil. No jo, jenže to by si musela mít nákladák. To nám stačí na rok. Si pojedeme v červnu, tak bude necelý. Jak necelý? No to máš září, ne? No. Když jsme v červnu, tak by to byl necelý. Jo, takhle. No. Je fakt, že to lepší je víc vidět, víte, je to takový voňavější, takový čerstvější. I ty pláže jsou čistý. Jo. No, viděli jsme si to taky. Byl tohle velký pes, že? To už jo. Nebyl to medvěd. Ne. Mohl to být taky canis lupus. Nebo nebyl to ten dingo? Ne, šakal. No, dingo je šakal. Ne, není. Dingo je australský, šakal je tak nějak jižní ta část. Já myslel, že to je jeden, dva na Není. Dingo ten je akorát v Austrálii, nikde jinde. Jo, to je endemita. No a šakal, ten je vlastně, dá se říct, takový podobný ke kojotovi. Kojot je v Americe, šakal je, dá se říct, v té severní Africe a
No, Vidíš to? jo. A to mohl být pes. A je to Jo. asi větší, veď. No, větší pes. Takže tady ty šelmy, tak ty by měly menší packy. Říkám, to by musel být velká. Ty chodí ve smečce, tak by to bylo podopadný. Tady je krásný výhled. Je a větší. No, tady už půjdeme pomalu tam k silnici. O, ještě kus. Rozbili nám náš byteček. My jsme teď bezdomovci. O, chudáci. Hotové vagabundo. Jdeme hledat nějaký podmostní ten prostor. No, tady teda mosty, abys pohledal. Som vagabundo syn. Něma doma. Jak to bylo? To je krásný výhled na to. A. Počkej, já to tady taky zakladám teda. Tak. No, teď to půjde fofrem dolů. Trochu víc. Pomalu budeme scházet v té hlavní silnici. Co je? Tam je nějaký blázon. Takže jo. Odvážlivec. Moped zvaný Kostitřas. No, tady taky úplně prčtí voda. No. To je vidět, kolik toho tam je nahoře. Ta hora úplně zadržuje. To možná to, ale tam víc vody, než si myslíme. Jo, to si jo. Tak tamhle už je vidět kocha. Pomyl. Tak to je ta nejhorší část. Takže on tam má vinici dole. Akorát jsem se jak běhl nahoru.
A ten dostává zabrat ten moped. Protože mu ho děda dal si slovy, já jsem na něm jezdil celý život. Ne, že to zničíš za 5 let. No víš, tady ještě bobkáče všude. Ale my už máme. Jo, to je tam dům. No. Hele, ale tenhle bobkáč ještě vezmu. Mamča neodolá. Jak je to ve slevě, kde pak? Ty. Takže je takový pěkný. Ha. Laur. Pěkný, ve. Z toho si můžeš udělat čelenku jako Cezar. Já si ti z něj udělám mazání na bolavý klouby. Oj, to budu zase to rajtovat a to bude samý rock'n'roll a to je stále co všechno, to bude hukat. Tak, dobrý jo, tak jdeme. To bude velký dům. No. Jak se to rychle rozpadne, veď. To možná kameny vzali na to, na jiný dům, když stavěli. To víš, jo, to si... No. Zrovna tak jako rozebrali koloseum, veď. Jo. Historie se opakuje. No. No. Tady vodojem. Brali vodu, veď. No to vlastně steklo z vrchu a No, pak ze spoda normálně berou vodu z toho. Asi, víš. No ono spíš ze zdola, Jo. víš, protože to by muselo být vejš, aby to šlo samospádem. Dřív asi čerpadla neměli a možná, že tady nebyla ani elektrika, veď, v té době. Takže by neměli čím. Věda, že by to poháněli větrem. Měli vrtuly nahoře, víš. To je to zase trochu náročný. No, tady se to svažuje hodně rychle dolů. To je značený červeně, to znamená, že to taky... Ten jo, no. Tenkrát jsme tady přece potkali nějaký lidi, co nahoru šli. Jo, jsme mi říkali, No. že ne. A oni jo. To už bylo přece pozdě, veď. Nebo ještě později. No. Tak tady musím opatrně. No, tohle je nejhorší úsek. No je. Pak už to bude dobrý. Ještě pak ten kopec přímo k té silnici, veď. Ale to jenom má krátkej. Tady se to snažili trochu vydláždit.
Já myslím, že původně to možná bylo... Možná jo, Akorát, že to nikdo... je to vymlelo, no. Paradox je, že nahoru to dolík je dolů. Ono to jedno. Oj. To mě chce zase splavit, jo. To teče silněji. Jo. Známe. Mě to pak potrhne nohy a já se doplazím na to na oběd. No to nestihnu. To už bude v pytli. No pane jo. Ej. Teda. Teď jo. Jaký jít vyschlým korytem potoka, veď. No. Jo, tady to vypadá. Tady je to festovka teda. Ale ono to chápe lít. Tady kde co? Tady máš svatovánský chleba. Jo. Doufám, že to nekloužne. To je hrozný. To byl hukot. Kdybych to byl vědět, aby jsem sem nechodil. Ty podívej. Budeme asi vidět ještě dole na silnici. No to jo.
aspoň, že to není kouzavý ten jíl, nebo co to je, že to zaschlí. No, podívej. Čepic. No to jo. To je dílo teda. Tak snad už máme to nejhorší za sebou. Teď to jenom přeplavem tamhle. Ty brďo. To je teda díl. Nechceš jít první? To bude trvat víc. Co? Tak nejhorší kus máme za sebou. Tady zahrádky. A jdeme dál. Tady už to zase jde. No, za chvilku jsme na silnici. Jo, tam krásná loď. Vidíš ji? Já vidím. Je to pochutnice. Tady je taky to chlebíček.
Tamhle už je silnice. Tam si někde dole sedneme na lavičku. Poslední kopeček. A pak už jsem dolů. No tady už je to brnkač. Tady už to ještě tam k té silnici je to příkrý. Ale to už bude. Jo. Dobrý. Tady pojď. Tady dolů. A dojdeme na to, k moři. Na tu hlavní tu cestu. Půjdeme podle moře. Tady se jdeme dolů. Tam to někde bude ten krám. Nebo si myslela tam, jak jsme byli už? Jo, tak to je. No, tak penu tam můžeme pak toho vyjít. Tady to švácnem dolů. Tak jestli tam si měl dom, tak tady máš auto. No. Tady se jdeme dolů. A nebo... Tady se taky. Ne, tady. Tady by měla být cesta. Jenom cestička. Jo, počkej. Já už tohle cestou nejdu. Františku, vraťme se a jdeme normálně. Je. No, protože to celý obejdeš přes